všechny děti, které chodí večer spinkat, dobře vědí, že v přítmí skříní se schovávají příšery. Ale co nevědí, je, že tyhle příšerky nebyly vždycky strašitelné. Nemůžu jít do školy, nemám na sobě šaty. Strašit se naučili až na univerzitě. Univerzita pro příšerky. No jo, jasně, jasně vtipný, Sullivane. Vypadáš skvěle, Vazovský. Chceš-li být hrozivej, tak si vymysli něco zábavného, kámo. Co je? Co se děje? Já to nechápu. Škola volá v létě 2013. Jo, život na výšce. Univerzita pro příšerky.